Vítám vás u další podílu ze hry Dark Souls 3. A jo. Pokračujeme tam, kde jsme skončili. Což je půl. Ale co není půl, tak... Je tady ta lokace. A je spousta itemů. A tak. To je samozřejmě půl. To není půl, tak je, že tam nahoře. Je skurbená balista, která je připravená rozběhne třema šípama ze po sobě. Takže na tu serem. O, large nighty. Tak to za to stojí. Kde? Možná ne. A jo. Rychle za strom. Tak. To je jeden ember. A co bys mohli udělat? A je cool. Tak tady je taková plošinka. Tam dozadu najdu, tam jsou krabové. Dostane, i když hrabu. Můžu poprosit? A vám to tak hovat, ta balista může prostřelit. Může zastřelit i vás. To jsou krabové. A samozřejmě mají na sobě ember. Takže na ty prcám. Vysoka. Na kraby najdu. Nicméně tam dole je bonfire, což je cool. Bylo by to zkrátka, ale hej, kdo potřebuje zkrátky. A máte obrovskýho červa, parko je. Asi budete vždycky ten. A na. Celkem cool ta tuta je. Chovat se tady za něj. No. To předpokladu, že vás nehytne. Dávám mu pěkný poškození. Ale mě taky. Jako už bych se mohl vyhýbat, takže. Samozřejmě. To dá zabít. Píča. A s tou balistou je to. Pičo. O. Undead Bone Shard. A Viking Steak. Nice. A je boss fight. Na ten bysme mohli jít už teďka. Ale, hej. Napřed by bylo dobrý vykosit tu balistu, když už nám zabila tohohle červa hnusnýho. No, další tady chart, ok. To se mi líbí, mý likes. Tak, si vezmem bonfire. Tak. Demon runes. Cool. Tak, zajdem si dát... Bone shardu. Je to
Takže proč ne? A rovnou si můžeme dát weapon upgrade, protože jsme nazbírali dost Warchant shardů. Takže... Zandy... André, ahoj. Tak... Estusku nemáme, samozřejmě. Ale co máme, tak nechci... Uchigata na plus 5. Nice. Ještě potřebuji 2. Na plus 6. A co pak ty? Heavens. Heavens. She was already dead. Ten je tady schovaný. A pak se vám bude normálně mluvit. Od tebe zatím nic nechci. Welcome home, Spring. Very well. Od tebe si dáme level up. Mohli bychom si dát víc staminy. To zní jako plán. A víc dexterity nemůžu. Takže to je všechno. Ne, ještě jsem chtěl bonechardu. Takže 10 flašek plus 4. To je cool. A portneme se do Demon Reigns. No a tady ta lokace. Radši bych měl jít první zabít toho bose. Ale jo. Už jste byli minulou epizodu bez boss fightu. Takže aj tuhle epizodu si musíme napravit reputaci. Samozřejmě po vás bude střílet i tady. Co pak to tu máme? Prej den. Samozřejmě funguje jako s každým velkým hnusakem to, že se mu dostanete pod nohy. Bacha, myslím, že kastí meteority. Jo. Když takhle kastí meteority, tak je to velmi, velmi nepříjemné. Co bude dělat kovačka? Jo, kovačka. Druhá fáze. Ale jo, tohle půjde. Už byl skoro dole. Ale jenom skoro. A tentokrát už to jíš, jo? Oh.
prvé oheň. Nebo jsem zapomněl. Tak, druhá fáze začíná, dohýlujeme se a je meteority. A je kolečka štěstí. Jedno vědou k němu, pak zase od něho. Tam zaseknu. No, tak. Tohle bysme měli. Jo, easy boss fight. A já se nevzal ty duše. Ježiši, nebo vzal. No, to je jedno. Cestus. A i v tom můžete dát hodně dobrý damage. Děláš. A je meteority. Uděláme si deštíček, jo. Golden shower. Krátor tu hot. A je meteority. Radši se dohýluju. Čerec chargeuje. Budeš dělat kolečka štěstí, jo. Jak vidíte, tady jsou všude mrtví ti démoni. Což je docela cool.
jsem si tu flašku měl dát hrbnou. Jaj, to bude. Už si tři smrti. Musím vyvážit. Jak? Textury boss. No a duší mě? A já? Že mu nejde useknout docas, bych docela bral. Píče, co děláš? A je, kolečko štěstí. Golden shower. Teďka půjdeš, brde. Nemáš šanci. Piča. Já zapomněl, že děláš tenhle výbuch. Byl jsi dobrý. Ale ne tak dobrý. Tak, tady jsme dostali duši prvého Demon Kinga. Díky za Ember. A tady, jak jsem říkal, spousta démonů. Mrtvých. Tak si přečtem popisek ty duše. Jo, tady to píše, že duše demoni byli vlastně zrození v tom Chaos Flameu. Ale ten oheň ten nepřežil a demoni jsou vymírající rasa, takže jsme se dozvěděli v podstatě to, co jsme věděli. Protože Dark Souls jednice jste zabili tu Witch of Izovi a zničil jsi ten Chaos Flame. Takže jo. Normálně jdete boss fightu až naposledy, ale tady je to opačně, tady v téhle lokaci. Aspoň taková malá odměna. Jo, tady je všude takový zapálený embrem. A jsou tady tyhle. Bacha na tu její katanu. Ať vás nechytnou do svého komba. Pak z vás padá. Jasně, tady ten čert. Tady máte ember, to je cool. No, a samozřejmě tady jsou naši oblíbení.
No, ale tentokrát na vás na sobě mají Ember, takže mají víc životů a dávají větší damage. A padají z nich Titan Shardy, protože to potřebuje Warch Titan Shard. Ty vole, to má dosah, ten mrak. Někdo to tu pořádně zakouřil. Dobrý den. Já nechci pojít. Jsme taková jakože, dobrý den, Česká inspekce, nemáte tady nějakou, jakože, trávičku, nějaký matraš, pořádný. Tady je samozřejmě další. Jeden. Tam mě se od nich fakt nenechte chytit, protože pak vás resekají. Jo, a tohle je jasný trap. Protože hej. Tady je láva. A tady je kakodýmon. No co to je, ne? To je ten chryviš. Kakodýmon. A kakodýmon, ty vole. Jestli tady budou aj kakodýmoni. Ta láva toho vydrží. Seberete si Ember. Cool. O, oh, tady ten Night Shard. No a tady je Clay Jump. Který na prvý asi nedáte. Takže spadnete tady dolů. Píča, ještě dostanu toxic. Musím zlačit. A co ještě dostanu? Krz. Nebo... Bleed. Nebo... Tyhle, co ještě dostanu? Ah, tady je další smrt. Ale dobré je, že je rek tím celkem. Já dělám si prdel, dávají mi strašně na piču. Co pak máme tady? Jo. Vy máte ten bonfire, ke kterému si tam nahoře dál. Prorazí ta cesta. No a tady... No, já se jdu zbavit první toho toxiku, protože jinak mě to tu zabije. Tady máte Secret Wall. Tam můžete jít, ale... No, ukážem si. Co chcete udělat? Tak proběhnout to tady jako pán. Vzít si tady Estus Flash Shardu. A skočit sem dolů. O, oh, Dejerka, dobrý. Cool. A máme tady to. Tam už jsme byli. Takže to je jedna cesta k bonfireu. Pak jsou tady... Tyhle. Easy. Tady z nich tady ten iShardy.
a samozřejmě další Kyuich. No jasně. Protože, jako, tady máte mrtvé taury s demony a takové. No, co tady nebude. Tady jího čuráci. Tak. Máte tohle? No, a tady je další secret. Říkáte si. Jo, ta místnost vypadá safe. A někdo tam umřel. To určitě bude safe. Já, sure. Black Knight s halberdou, nebo co to má? Grey Dexu. Já nechci rypnout havá, kámo. Budem běhat do kola. Já vím, že to na tebe nefunguje. A funguje na tebe backstab. Takže bych se ti rád dostal za zada. Nepotřebujeme, easy. Takže tady další Titan Knight Shard a Black Knight Sword. Nebo dám sílu. Pak ho máme. To bude někde tady v těch velkých mečích. To já jsem slepej. Tady ho máme. Typo, to je strašný. A má jenom Dčko. Ale tak 20 CV. Not bad. Takže další tam tu myslím nemáme. Nevadí. No. A čeká nás jedna z nejhorších místností. Nehli vůbec nejhorší místnost tady v té lokaci. A se totiž na vás usmívají tady ty orby. Které nejdou zabít. Protože nezmizí, dokud nezabijete tady tyhle. Další Titan Archard. Já, sure. Jo, tady se dá vyběhnout taky nahoru. A vlastně vyběhnete tady, kde jste byli na začátku. Takže pokud to celé nechcete obcházet, tady se dá se běhnout. No a samozřejmě vás tu začnou snajperovat okamžitě tyhle dvě koule. Protože můžou. Ne, jasně si uhádu, ne? Ještě si takhle na sebe zvedne ten svůj orb. Znovu. Abyste to neměla i lehký.
Dark Souls, co jste čekali. Tyma Kolibus bylo HPček. Každopádně. Dobrý. Tu a pryč. To je cool. Další tady ten chart. A tady je další bone shard. A to samozřejmě lávová srečka. Na strach. Tak. Normálně byste chtěli jít sem. A mohli jít tam. Ale to nepřeskočíte. A je tady doba Krysa. K ní se dostanem. Spoiler! A zase takový spoiler to není. Čekat, co to bylo tady? Nic. Jenom sochy démonů. Které říkají. Hele, my tě tu čekáme. Já. Tak, jedna Krysa. Tady myslím, že akorát díra. Který nechcete vážně spadnout. Oh. Tak. No. Tady je secret. Ball. A jste tady na druhé straně ty díry. Tady máte item, goodies, Kvívana. Oh, to je to, Kvívana z jedničky. No, tohle už Invisible Ball není. No, taková smůla. No, a tady máte to, kam byste spadli, kdybyste šli tam. Trochu lavy. Nemám na to ani jestusy, ani jo, náladu padat do nějaké lávy. Ale nevím, jestli to teďka dám. Čekat. Jo, tam se dá ještě jít. Jo, dá se jít sem. Tady je to taky na úglu. Takže jediná cesta je sem. OK. Tady je to trochu bludiště. Jo. Už vím, kam chci jít. Dobrý den. No samozřejmě tu na vás naskáčem miliarda malých krys, protože hej. Revenge. Ty vole, mě fakt zabijou. Další secret. Máte tu truhlu. Large titanite chary. 3. Nice. To je tam další secret. Se celý tam. Tenhle jsem byl to ještě. Tvoje mám hápečka. Zase tatina. Dobře, nebyšli se v kůr.